Já jsem princezna Twilight Sparkle a tohle je můj domov, Equestria. Ponírkovských rozměrů. Země plná magie, hudby. Já. A především však přátelství. Život je dokonalý. Vážně, co by se mohlo pokazit? To jsou ti klauni, co jsem objednal. Ne, to nejsou ti klauni, co jsem objednal. Ryana! No! Sklapněte kopyta pro velitelku bouři! Co začít vaší úplnou a naprostou kapitulací? Právě nám podal cupcake ten nejhorší nezvaný host všech dob! Zrovna mrzkli rybounem! Zlatý jako cukr. Miluju cukr. Už brzy? Musíte nám pomoct zachránit Equestrii. Co se to? Přijde čas? Chytit hned! Přátelství. Je to jen na mě. Já jsem ta, koho bouře chce. Jsme v tom společně. Ukážeme těm poníčkům, jak na to. A to je kouzlo? Jo. Přátelství kytiček a poníků a blé. Být princezna? Žádný stres. Naštěstí mám úžasné přátele, kteří jsou tu pro mě kdykoliv. Vidíte máslový krém? Potvrzuji, i hned vyčistím. My Little Pony film v kinech od 12. října.